Don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. I'm the one for good. Takže ahoj lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Ahoj. Tohle video je s mojí kámoškou Jennifer. Alias Lepasaterka 2. Tohle video je tak to nebo to. Takže můžeme se můžeme jít rovnou na první. Francie nebo Anglie? Francie. U mě taky asi Francie, no. Další je matika versus čeština. Tak teda čeština. Čeština, jo. Úplně miluju. Čeština mi jde asi No, nejlíp. no, i když jo, čeština ale- mi jde líp než matika, takže. No, tak to je taky pravda, no. Tablet nebo mobil? Mobil. Protože mobil můžu mít jako kdekoliv, klidně i v kapse. Jo. Tablet ti tam asi těžko No to vleze. musí jít vždycky tašku. I když jako já nenosím většinou kalhoty z kapsel, ale i tak. To Je to výhodnější prostě. The Sims versus Minecraft. Tak to asi The Sims. Prostě Jo. The Sims, protože Jo. tam se aspoň může jako vytvářet a Aha, pořád. vyhraje si tam o mnohem víc. A, Než prostě v Minecraftu, protože No. v Minecraftu hraješ skoro hodinu a přestane tě to bavit. no, Protože, já to hraju vždycky 10 minut a pak už nemůžu. protože The Sims má pořád nějaký děj, že Jo, jo? furt Pořád tam tam můžeš něco něco děje, dělat. ale v Minecraftu tam No. pořád něco stavíš. Jo. Miley Cyrus nebo Selena Gomez? Selena Gomez. Jo, Selena Gomez určitě. Určitě Selena Gomez. Pane bože, kdo by měl rád Miley Cyrus? Je to taková Ježiš, prostitutka. To jo, tak... Počkat, jaká je další otázka? To mám říkat já, ne? Nebo ty? Myslím, že ty... Co? Co jsem Já nevím. Takže jako další je tiskací písmo versus psací písmo. U mě je to teda tiskací. Jo, tiskací. Sice já někdy do toho nakombinuju to psací, ale rozhodně tiskací. Určitě Jo. tiskací. Jo. Rozhodně. Kapitán Amerika nebo Iron Man? Asi Iron Man. Kapitán Amerika, to je rozhodně. Jak můžeš mít sakra ráda Kapitána Ameriku? Jako jo, neznám ho ani, ale Iron Man je dobrý. Pořád totiž hraje hrozně dobrý. Ale je to nevymyšlený. Není. Je nemyšlený. Není. Je. Asi ne. Chicago, neboli Chicago versus New York. Nevím, jak se to jmenuje. U mě je to Chicago. New York. Chicago, protože tam poletím, je. Doga nebo SHC? U mě radši SHC, jelikož jako dogu nemám a jako ani jako chtěla jsem ji mít, ale nějak jsem si to rozmyslela, že nemusím mít Jako jako úplně chci- všechno, ale Chci mít jaká taky, ale jako potom jsem si uvědomila, že já fakt jako nechci mít, nebo nemusím mít jako úplně všechno. Já mám jenom tady tohohle kokra. Jinak tenhle ten pečupák je tady Lepasaterky 2. Jo, protože ona se nezá pečopáky a... Protože já jsem totiž sem přišla rovnou ze školy. Takže tak. A tohle by bylo konec videjka, takže mějte se hezky. A my se s váma loučíme a ahoj. Ahoj. A pokud chcete další video s Terkou, tak dejte like. Jo. Ať víme, jestli spolu máme točit. Tak jo. Ahoj.